Víte, jak se říká, musíš mít desítky tisíc sledujících, aby si tě všimla značka. No, a já jich mám přibližně 1000. A i tak mi přišel domů balíček, který jsem vůbec nečekal. Před pár týdny jsem prostě natočil video, kde jsem otevřel lednici a byla plná másla. Vůbec jsem to nemyslel vážně. Prostě jenom takový moment, kdy si člověk uvědomí, že má doma jenom trošku víc másla. To video vám tady teď pustím, abyste viděli, o co vlastně šlo. A jak se ukázalo, tak to video vidělo víc lidí, než jsem čekal. A mezi nimi i firma, která to máslo distribuuje. A teď pozor, pár dní po tom videu mi přišla zpráva. Psal mi někdo z té firmy a napsal něco jako: vaše video nás rozesmálo, pošleme vám něco, co vám udělá radost. A já si říkám, jasně, to bude určitě nějaký vtípek. Ale ne, vtip to nebyl. Pak mi přišla krabice a v ní bylo tam všechno. Sýry, másla a dokonce i věci, o kterých jsem nevěděl, že vůbec existují. Upřímně jsem vůbec nečekal, že teď, když mám přibližně nějakých 1000 sledujících, se mi něco takového stane. Já prostě jen otevřel lednici. Takže děkuji tady této společnosti za super motivaci. Fakt mě to hodně dostalo. A tohle video jsem natočil hlavně proto, že spousta lidí si myslí, že musí mít miliony sledujících, než si jich někdo všimne. Ale ono to tak vůbec není. Stačí udělat něco autentického, něco vtipného, něco, co si prostě ty. Mně se to stalo po pár videích, čistě náhodou, a to je to krásné. Takže jestli taky něco tvoříš a máš pocit, že to nikdo nevidí, nevzdávej to. Někdo si tě totiž může všimnout i kvůli tomu nejbláznivějšímu videu, které si natočil. Takže jo, z videa plného másla se stal sýrový životní styl. A kdo ví, třeba za měsíc natočím video, kde mám vanu plnou jogurtů. Tak jo, díky, že jste se koukali a budu rád za odběr, like nebo komentář. A hlavně dělejte to, co vás baví, protože nikdy nevíte, kdo zrovna kouká.